Jo, já to viděl. A má zlato. A to ještě ne? No, to bude zítra asi. Mumulem. Ale pojď, ale. Podle mi čepice. Počkej, tak jako holky, pojď sem. Už byl na tom záchodě a chtěla jít s tebou. Proč jsi nešla? Protože to si nepozval. A ještě sem se natočte. Kolik je hodin? Sem se natočte, kluci, sem. A tak běž mě. A jo, já si tam nebo se dívala tak. Počkej, ale. Ty máš ale krásný vojenský hádry, šup s těma dolů. Ale vestrikám. Nestýj se, to je prostě. To jsou tvoje kozy, nebo co to je tohleto? Tak počkej, já si tady kouknu na fotky a potom tam. Černé, normálně ze cigár. To je cikán, to je cikán. Hele, ty fotky pak Já ne. já bych to nazávání. Já nejsem Bára. No ale Nejlepší fotka. musíš mi to dát, když to dáš vážně. Plně s toupníkem. Taky bělá šíra. Bára jí smazala. Taková původní tahačí. A máš Ale babi si ke mně odejde. Mary, ty máš ale krásný vlasy. Mám, a proč je mi 2 vlasy? Mám. Nebylo zdobí se mě ještě strašně pěkný vlasy. Kde mám pivo? Nemá pivo, a to mi nikdo vykladal. Ale